stále 17.64, Vendula Nováková 19.11 a teď Gabriela Pícková 19.23. Nejlepší zatím tři závodnice dnešní soutěži. Adéla Bobrovská, Aneška Švrčková, Jana Klusáčková a Kateřina Hemzová. To jsou další čtyři závodnice. Ostrava Nová Ves, Raškovice, Solopisky a Teplá. No, myslím si, že to bude Adéla s Aneškou, dráha číslo 1 a 2, které by měly vést tento rozběh. Samozřejmě to není tím, že jsou obě dvě z Moravskoslezského kraje. Ale myslím si, že to jsou jména, která se většinou objevují v té nejlepší desítce. Takže zatím to holky potvrzují, jdou do vedení tohoto rozběhu, i když tam jim pěkně šlape na paty ještě Katka v dráze číslo 4. No ale Aneš se vyšel ten rozdělováč. 18.36. Půjde na místo druhé. 18.36 a Aneška Švrčková místo druhé. SDH Raškovice. Ale velice dobře se podařil rozběh také Adele Bobrovské a Kateřině Hemzové. Adela Bobrovská z Nové Vsi, ta půjde na místo páté. No a Kateřina Hemzová, ta bude sedmá. Ta startovala v první dráze. Zatímco my jsme se věnovali té dráze čtvrté. No a teď už Adela Bobrovská, Aneška Švrčková, Jana Klusáčková, Kateřina Hemzová. Adela Bobrovská v dráze číslo 1, Ostrava Nová Ves, 1974 a průběžné 16. až 17. místo. Vedle ní Aneška Švrčková, 18.36 a místo 5. Je to opět Aneška z Raškovic, která vede tento rozběh. Rozdělovač vyšel, myslím si, že stejně jako v prvním kole. 18.44, takže nakonec si Aneška bude nechávat čas kola prvního. Neviděl jsem, jak dopadla Adéla v jedničce. Aneška tedy zůstává na tom průběžném pátém místě. Takže jsem to nestihnul z té tabule odkoukat, tu první dráhu. Takže si počkáme, až než se nám to tady dosype. 19.58 pro Adélu Bobrovskou. Takže nakonec zlepšení v tomto druhém kole, 13. a 14. místo. Tam se opět bude rozhodovat. Myslel jsem si, že to nedala, takže se tam musela potom ještě nějak přes nohy vracet, ale nakonec tomu bylo jinak. Michaela Čipčálová, Nikola Jančíková, Lucie Cvrková, Dana Lodesová. Nikola Jančíková, Raškovice. Ve vedení tohoto rozběhu pěkný rozdělováč. Prodnice také v celku rychle. 19.95 nakonec pro vítězku tohoto rozběhu. 19.95, no. 11. místo, na nejlepší desítku to stačit nebude. Tam je čas 19.76, Daniela Švábová. Dráze. Oba dva ty soutěžní pokusy měla dobře rozběhnutý, ale nakonec rozdělovač ji vždycky zklamal. Teď už Michaela Čipčalová, Nikola Jančíková, Lucie Cvrková a Dana Lodesová. Raškovická závodnice v první kole 19.95 a místo 21. Rozdělovač jí vyšel úplně stejně jako v prvním kole. 20.09, nakonec zlepšení pro raškovickou závodnici, i když ne vlastně. V prvním kole to mělo 19.95, takže těsně, ale zlepšení tam nebude. V
Nikola Jančíková nakonec tedy bude zapisovat čas 19.95 z prvního kola. Takže se nahoru neposune, zůstává na průběžném 21. místě. Přišlo startovní číslo 122. Lukáš Míka. Loni byl druhý. Dnes to má pěkně rozběhnuto na celkové vítězství. Je zatím jediný, který se dostal pod hranici 17 vteřin. A celkem hodně, protože Lukáš Bubeníček, ten má 17.87, Lukáš Míka 16.54, takže veliký náskok tohoto závodníka. Uvidíme, ještě samozřejmě máme spoustu soutěžících, nebo spoustu. Ještě zhruba nějakých 10 soutěžících je před námi. Tomáš Dvořák, Filip Hemza, Denis Duda a Dominik Ševčík. Tanval Šumburg, Teplá, Těrlicko Hradiště a Topolany. Ještě jednou se podíváme na start tohoto rozběhu. No a jediný, kdo by ještě mohl možná ohrozit vedoucí čas, je Dominik Ševčík. Ten nám startuje teď v dráze číslo 4. V rámci českého poháru ve stovkách už tam nějaké podobné časy má. Takže teď bude bojovat s časem 16.54. Ale nebude to tak. Nakonec to bude pěkná 18.38 pro druhou dráhu. Filip Hemza. Takže i když Dominik Ševčík měl předpoklady trošku prohnat Lukáše Míku, tady kdyby ten rozdělovač dal, tak ten rozdělovač se pohyboval okolo 12-13 vteřiny, takže zhruba stejně jako u Lukáše. Ale nakonec ten rozdělovač nedal, takže se bude muset snažit Dominik až v tom druhém kole trošku provětrat ty nejvyšší příčky. Čtvrté. No, takže jste si mohli přečíst i nějaký ten názor. Je to samozřejmě o tom, že sice jsme se bavili už i včera, že ty možnosti jsou už někde jinde, ale samozřejmě ne všude. To jde si platit třeba celou zimu tělocvičnu. Opravdu znám případy, kdy dokonce nějaké družstvo dorostenek trénovalo v Kravíně přes zimu. A to opravdu bez legrace. Takže ty podmínky ne všude jsou úplně ideální. A někdy je fajn si přečíst i tento názor a vědět, jak to, v jakých to podmínkách někteří závodníci trénují. A potom se zpětně podívat na to, jakých výsledků dosahují. Ale průběžné první místo mu tam zůstává. V následujícím rozběhu určitě se zaměříme na Filipa Hemzu, který má zaběhnuto 18.38 z prvního kola a je na průběžném 15. 16. místě. Taky teď se to snaží potvrdit.
Ale taky Dominik Ševčík na tom bude velice dobře. A je z toho 17-12 a to bude hodně nahoře. 17-63 taky. Vidím všude bílé praporky, jestli jsem se správně podíval. No a Dominik Ševčík, ten půjde hodně nahoru v té výsledkovce. Už nám to tam začíná naskakovat. Tak jsme zvědaví. Filip Hemza na 6. místě. Ale teď Dominik. A je to 3. místo. Tak Dominik, ten určitě bude mít velkou radost. Český reprezentant. Taky dnes tady dorazila docela početná slovenská výprava. Většinou se to tam na Slovensku koncentruje do těch dvou částí. Ta jedna část je Kuty a další část je potom na Spiši. Můžeme ho vidět v tom černém dresu a bílou přilbou ve třetí dráze se startovním číslem 27. A troufnu si tvrdit, že Adam půjde do čela. 17.48, tak možná to nebude úplně první místo, ale do trojky to bude. Tuším, že tam všude byly bílé praporky, že jsem tam nezaznamenal žádný problém. Dívejte se, ten seskok měl problém ustát, naštěstí se opřel hadicemi o zem a toho srovnalo. Josef Kvapil, který doběhl za ním, je na 6. místě výkonem 19,17. A Ladislava Holého, Vojta Klenka, ten první pokus, jak se lidově říká, zbodal, tak teď bude muset vylepšovat. Taky si to pojistil na rozdělovači a teď už je to jenom na tom běhu. Je tam 16. 16.63 pro Vojtu Klenku. A to, pokud se tam objeví bílý praporek, bude první místo a bílý praporek je tam. Bílý praporek je tam, takže Vojta Klenka měli vidět průběžně 3. Adama Bartoně v dráze číslo 3. Adam už má zaběhnuto 17.48 z prvního kola a teď jde o to, jestli ten čas dokáže ještě trošku našponovat a stlačit dolů. Myslím si, že na Vojtu Klenku to bude mít hodně těžké, ale uvidíme, jak se s tím Adam popere. Vypadá to, že Adam ten rozdělovač trefil. A je tam další 16. 16.94. Pokud se tam objeví bílý praporek, na což si musíme ještě chviličku počkat, protože tam máme ještě další dva závodníky na dráze, tak budeme mít změnu na stupních vítězů. A já už se dívám na dráhu a je tam bílý praporek, takže pokus je platný. A Adam se dostává na 2. místo. Tady to ještě jednou vidíme krásně zpomaleně. I ten krok, jak mu vyšel. O Adamovi je známo, že když ten první pokus vyjde, tak ten druhý dokáže uvolnit. Bohužel někdy mívá problémy v opačném případě, pokud ten první pokus nevyjde, tak s tím druhým se taky pere.
No a jak už jsem před chvilkou avizoval, tak v tomto rozběhu by se mohly dít věci, protože tam máme Jirku Volejníka v dráze číslo 3. Ten má zaběhnuto 17.88 a je zatím šestý. Vypadá to dobře na rozdělovači. 16.88, veliká radost Jirkova v cíli. A to bude posun, tuším, na druhé nebo na třetí místo.